Já jsem nejdřív to odmítla, já se trošku toho Krause bojím. Vůbec netuším. No je dobrý, on je chytrý jak opice. Já mám ráda Ivanu, kterou znám celý život. Desítky a desítky let, jako úplně mladou holku. A jinak jako si ho vážím jako chytrýho mužskýho, to jo. To nemá s tím, že mám ostych nějaký před ním, prostě jako co dělat. Takže já si vážím chytrých lidí a on je určitě chytrý. Ne. No tak celý život jsem jako byla seděla před kamerou, takže mě to, se mnou to nic nedělá. Není zač.